dneska jsem tu s Davidem. Čus. A natáčíme v netradiční podobě. Jo, na Davidův mobil, protože mě nefunguje program. Počkej, ty asi můj stejně budeš muset potřebovat program, aby se to video vydal. Nepotřebuji. Ty mi ho jenom pošleš. Jo, dobrý, takže. Takže. My jdeme točit brawlera, každopádně asi se nedostanu do toho. Dáme asi 3 hry, no. Dáme asi 3. Takže točím! Frank! Níta! On má 2, ale nechci ten první, ten je lepší, to je krám. Ten je nejlepší. Ten je stejně nejlepší. Ten prostě... Co byl tebe nejlepší gadget? Podle mě ten nakrouva, ten ti ignoruje 80% damage. Běž do ničeho, Rozo. Docela dobrá mapa, ještě jsem jí možná ani nehrál v normální rotaci. Hoď medvěda. Já mám zrychlený ten retardovaný ten piu, víš co myslím, Jo. Piu. Já s ním jdu vyběhnout ultinou. Wow! Oni jsou tak špatný. Jsou to jenom boti a my je nezvládáme. Natočili jsme před 5 vteřinami video. A tam jsme nezvládli 3krát boty. Fakt inteligentní. Tak, první hra za sebou, tak možná dáme ty 4. Rychlo. Bam! Haf. Mňau, Nega. Chceš dát brawl quiz? To, jak se mu povedlo. Já jsem ani neviděl, že to byl pálej. Jo, tak tě zabilo odrazem. Bereš mu? Já beru, ale rush. Raši. Musíš na sebe převzít. Ty idioty. To dáme. Kam ale ten gadget přišel hodně dobře. Možná, že i dáme. Ale přeběny jako musíme dělat. Jasně. Tak uděláme zítra dom. Všichni část tohohle. Tohle spojíme to nějak. To nebylo pozdě, že jsme vůbec odešli od toho a začíme to hry. Tak možná dáme 4 hry. Se nepočítal s tímhle. Tohle byla kolikátá druhá? Já chtěl bych Bibi upřímně. To jsem blbě roztočil, ale padla mi Bibi. Jsi to dopsal, no. Já jsem zase kliknul na Bibi. Karl. Ten první nebo ten druhý starpak pro tebe? Nevím, jak chceš, to je celkem jedno. Klidně ten štít, když budeš utíkat s míčem, tak ať do tebe nedávají takový šupky. Tak buď ready. A ten... Okay. Já mám docela dobrý start. No. Proti nám. Kam jsi použil ten gadget? Já mám takový to, tak to, díky, že jsi mi ho nechal, bo... Jsi dobrý. No to nejslo, to bylo moc přiblížený. A jsem zpomalený. Počkej, já si můžu přes ten gadget teleportnout k tomu míči. Máš jít? Ne. Karla. A ten už má druhý gadget a to, že ho ten... Koukej. Kde jsi, proboha, zase ty? Jsem dole. Jak to tady klíčku. Já jsem je obešel.
běž, jo. A pak šli po mně. Plesk. To byl možná ten Čau. důvod, proč šli pryč. Čau. Sorry, že nevidíte moje obrazovky. Tak, Vidíte moje obrazovky. děkuji. Tady taky. Plus baby. Tady taky. Jo, já ji mám. Šelinu. Nevím. Jaký gadget? Ten první se ne. Ten druhý žáček? Vůbec? No ten ti zvětší damage, když střílíš na dálku. Tak to se možná hodně víc, ne? No nevím, ale zase takhle se k němu přiblížíš. To prostě pušneš. Už. Uděláš prostě puš. Že jste viděli, co tady David dělal. Chtěla by to někdy webku. Bum, bum. Webka na mobile je špatná, protože tu webku vidíš i ty. Čus. A to se vyplatí, ne? A to se vyplatí. Piu. Já jsem tam vypleskal, já jsem mi tam dal hrozně Dej mi ten míč. Běží, ty se papa. šelinku, která je krásná. Teď už si ve své podobě bandita Já jsem se zrovna chtěl pušnout. Dáme ještě jednu? Ale poslední. Takovou konečnávku, no. A tu po to. No, jako prozdávám redízium. Máme El Počkej, to Prima. jsem blbě roztočil. Mám El Prima. Já to blbě točím. Poko? Já mám El Prima. Jo, to je tak postižený. Au. Ježišmarja. Jsem řekl au. Ono to trošku bolelo tenkrát. Tak, rozjedeme emouty. Nerozjedeme emouty. Já ho nemám equiplay, kreten. Kreten David. Jo. Na konci Brawl Passu je Pimpek, že jo? To jsi neequip? Ne, já jsem blbý. Já jsem původně myslel, že se equipuje autom. No, to jsem neequipuje auto, to je jak s boxama, Davide. Jako víš? Počkat, co? To jsi to právě řekl za nesmysl? Protože ty jsi ho jako otevřel v tom týru, ale neotevřel jsi ho. Nechápu. Já jsem si ho nevybral, ale já jsem právě myslel, že tohle se dělá samo. Nice. Já si ho hnedka equipnu ještě na video možná. Završení bude equipnem si pin, který jsme dostali už před delší dobou. Pohýluj tě, i když nepotřebuješ, easy. Oh yeah, bráško. Dáme ještě jednu? A můžem, a já si equipnu ten pin. Jak se to dělá? Já nevím. Čekej, ne, tady si nechám tenhle. El Primo. Easier. To nemůžu. Si dám tenhle. Já jsem si dám ten zap. Jo, počkej, já jdu točit. Jo, tak musím točit. Ne? Penny. Kol. Počkej, neměli jsme pravidlo, že si nějakýho nemusíme brát? Já to úplně fakt nechci. Ale jo, vy musí. Když jsi mi to předtím dal takový kill, kámo. Takový kill jsi s ní předtím dával. A já si před to gadget dám si Captain Compa. Vlastně všechny, ten díl je docela posvátný po dlouhé době. Natáčíme Spin Brawleru. Spin! Spin. To dobře. Proč nebereš míč? Já jsem teď celou dobu, abych jí tak z Já myslím, to. že se takový spam. Ale to by bylo asi moc brzy, co? Jo? Mě by zajímalo, co jsi myslel doopravdy, jestli. Musím to podržet. Počkej, ty jsi toho umřel? Ne, jo. Takový to naše posvátný, že když umřeš, tak u toho dáš gól, ne? Já jsem chtěl... Jsi mi použít gadget? Smíš? Můžeš takové.
Já jsem jinak zase, abych ji jinak zbombardoval. OK, tohle by bylo asi povědět všechno. Zanechte like, zanechte odběr. Ano, dejte odběr, dejte 400 000 lajků, dejte 400 000 odběratelů. A my se budeme s Davidem těšit do dalšího videa. A čus!